Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 44, je nadepsaná D7, vidím zde nejdříve nějaké obrázky, chytré věty, k těm se určitě ještě budeme potřebovat, vrátíme, takže začneme prvním cvičením. Zadání, ano, počítej, tak počítejte, 7 plus 4 rovná se, fajn, to byla rychlost, 11, jedeme dál. A pozor, 7 plus 4 tady je, ale tady nějaké l, nebo jednička, ne, l, a pod tím ještě, zase 7 plus 4, ale l, co to znamená? No, takže vytáhneme ty obrázky. Tak trošku to zmenšíme, aby jsme viděli celé, a jdeme číst. Objem měříme v litrech, značíme, aha, l. Objem můžeme měřit i v hektolitrech. Značíme hl. Takže tohle to přečtu. 7 litrů plus 4 litry rovná se, jasný, 11 litrů, to tam dopíšeme později, ale objem měříme. Co to měříme? Tady vpravo vidím geometrické tvary kouly a válec, jak natáčejí vodu do belíku. A ten drží v ruce odměrný válec. Odměrný. Takže asi chce zjistit, kolik vody je v tom belíku. Aha, to znamená to měření objemu. Čili kolik je nějaké kapaliny, tekutiny v nějaké nádobě. A teďka tady máme něco o litrech. Hele, tady je napsáno jeden liter na tom odměrném válci. Takže. V odměrné válci to není odměrný válec. Tohle to je nějaká nádoba z kuchyně, která má objem, vejde se do ní jeden litr mléka nebo vody. No a ona je i tady, a potom, jo, to je hodně maličký, to nemůžete vidět, ale na krabici. Mléka je také 1 litr, takže stejné množství mléka jako tady je i tady. No a tady je dokonce 5 litrů, takže 5 těch litrových odměrek by se vešlo do téhle velké nádoby vody. No a tady do belíku dokonce 10 litrů. No a kolik litrů se vejde do toho sudu? No, asi hodně, protože tady je napsáno 1 hektolitr. No, tak to se naučíme až budeme ještě větší a starší, nebo se zeptejte paní učitelky, ona vám to určitě řekne. Takže já už vím, co to je měřit objem, to znamená zjišťovat, kolik vody se někam vejde, nebo jiné kapaliny, a znám značky, jednotky L, litr a hektolitr. Tak pojďme na to. Takže 7 litrů plus 4 litry rovná se úplně stejně takhle jako ten výsledek předtím 11 litrů. No a kdo přečte tohle? Jo, tak společně. 7 hektolitrů plus 4 hektolitry rovná se 11 hektolitrů. Tak fajn. Tak tady jsou ještě dva sloupečky. Přerušte si video. Zkuste to vypočítat a především číst samostatně. No a potom si to porovnáme. Tak, chviličku. Tak jdem společně na druhý sloupeček. 13 minus 4 rovná se 9. A teď to budeme číst s těma litrama. 13 litrů minus 4 litry rovná se 9 litrů. On je to skoro jazykolam. 13 hektolitrů minus 4 hektolitry rovná se 9 hektolitrů. Tak, a tohle 7 plus 6 rovná se 13. A znova, 7 litrů plus 6 litrů rovná se 13 litrů. 7 hektolitrů plus 6 hektolitrů rovná se 13 hektolitrů. Kontrola. Svítíme zeleně. Příklady asi žádný problém, ale ty litry a hektolitry a čísto v těch příkladech, to možná problém byl, ale to se určitě naučíte.